Především hezký večer z Lidového domu, sídla České strany sociálně demokratické. Dovolte mi, abych na úvod naší tiskové konference poděkoval všem občanům, kteří přišli ke druhému kolu senátních voleb. A dovolte mi také, abych pogratuloval všem 27 nově zvoleným senátorům, protože býti zvolen senátorem v naší zemi ve dvoukolovém volebním systému není vůbec jednoduchá záležitost a chtěl bych tedy pogratulovat všem 27 novým senátorům. Dnešním dnem se Senát změnil. Já jsem rád, že sociální demokracie přispěla k tomu, že se Senát změnil. Máme tady nový Senát a díky tomu, že bylo zvoleno 12 nových sociálně demokratických senátorů, tak máme nový sociálně orientovaný Senát. Dovolte mi, abych poděkoval voličům sociální demokracie. Zvláště bych jim chtěl poděkovat za to, že přišli nejenom k prvnímu kolu senátních voleb, ale také za to, že přišli i ke druhému kolu. Já vím o tom, že řada voličů sociální demokracie, našich sympatizantů, dokonce i členů, má problém s tím chodit k senátním volbám. Ale jsem velmi rád, že v tuto chvíli svůj chladnější vztah k Senátu překonali a k volbám přišli a podpořili naše kandidáty. Chtěl bych také poděkovat všem 27 kandidátům sociální demokracie, kteří podstoupili tuto poslední bitvu o Senát. Není to jednoduchá věc a myslím si, že dík patří nejenom jim, ale patří také jejich rodinám,